Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího let's playe na naši, a návodu samozřejmě, tohle je návod, na naší hru, kterou teďka hrajeme a jmenuje se Brr, tak vítejte u tohoto dalšího dílu, prosím vás, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jedno další video, další díl, to by byla velká škoda, kdyby vám to uteklo, protože tady prožíváme spoustu srandy, takže dejte odběr pro více videí, ať vám nic neuteče. A my jdeme teda na to. Takže, máme tady našeho mravenečka, který tady zdobí, ano, ano, zdobí o 106, tak, jo, a taky dejte odběr, protože budu dělat let's play na adventní kalendář, České televize Dčko, a to si nesmíte nechat ujít už vůbec. To by byla veliká, ale veliká škoda. Tak, to je všechno, co jsem vám chtěl říct. A jdeme na to. Tak, jdeme, my tady jdeme ozdobit. Co nám zbývá? A jakože toho zbývá ještě hodně, ale podívejte se, já si myslím, že už jsme se dostali do té fáze, kdy už jako dozdobujeme spíš. Je, jako mělo by nám chybět už jen něco přes 20 a něco 20 a něco toho. No, hele, komár. Co jsem to chtěl? 20 a něco jo, ozdob, ozdob. Teď tak, dáreček. Musím odnést pod stromek a pak tak. Honem pro další. Komár nás zaveze tady do cílové rovinky. Tak komáre, letíme, pojď. Díky, komáre. Tak, nazdar. Paráda! O, ještě jeden. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ne, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, devět, devět. No tak, čmeláku, prober se, bude za chvíli 10 dárků. To už je skoro, to už bys měl jako vidět, čoviče. No, to by byla škoda, kdyby jsi to nechal utíct. Tak, tady máme trojku někde, musíme doplnit. Tak. Až mravenec to zvládne, ale tady asi ne. Musíme trošku proto vylézt tady. Tímhle směrem půjdeme. Tak. To je krásné vajíčko. A další dárek, to je poslední. To je poslední dárek. No to není možný. Tohle už je poslední dárek. Tak to je síla, ale. Co tady pokračujeme? Hm, nepokračujem. Tak honem, honem, dozdobit, dozdobit. Co to jen jde, ale bávám se, že už mě nezbydou okrasné ty lampiony. Energie. Generátor by tu měl taky někde být. Ale došlo to, dívejte se, vyšlo to krásně. Dáreček máme a pod námi je generátor. No tak to je úplně, úplně úžasný topový. Jak jen nejvíc to jde. Tady tohle totiž máme hotový a to je dobře. To je velmi důležitý, protože to máme hotový. Tady máme generátor, dobijeme. A jdeme odevzdat 10. dáreček. Tak komáre, pojď, zanes nás dolů za čmelákem a jdem ho probrat už. Čmeláku, prober se, protože tady máme dárek. Jupi! Dívejte, už jsme ho probrali. Už nespí. Teď už jenom odnes tuhle hvězdu na špičku stromku a hurá na oslavu. No teda. Čmeláku, ty jsi probral. No musíme to odníst na špičku stromku. No to teda ne. Víš proč? Protože my to ještě nemáme. Nebudem to zdobit, když to přeci ještě nemáme. To by se mně nelíbilo, to by tam nesvítilo pár světýlek. Hezky to doplníme, celý ozdobíme. Takhle by to nešlo. Za mě teda ne. Za mě teda určitě ne, takhle to ještě nechci mít hotový. Tady jsme to asi všechno už ozdobili. Ano, tady už to máme. Takže jakmile získáte 10. dárek, podívejte. Tak. Jakmile získáte 10. A dobrý, doplnění energie. Jakmile získáte 10. dárek, tak vám dá čmelák hvězdu, s kterou musíte ozdobit stromek. Tak. Dobito energie, ale on to nedobil. No tak, pojď mravenečku, no. Sedni na to. A je to. Tak. Tam nám to chybí. Tam nám to chybí, vidíte to?
Tam to chybí. Ale zbývá toho už velmi málo, už se dostáváme opravdu do cílové rovinky, což je naprosto zajímavé. Jo, mám takový zvláštní pocit. Zvláštní pocit. Tak, tady je. Tady je ta sedmička naše. Tak, a ještě jsme tady něco nechali, podle mě, ne? Nebo to je ono už? Možná to už je ono, čověče. Jo, to je asi všechno. Generátor by to chtělo, ale... A to už to máme, teda. Asi. Asi, údajně asi. Ale už to já nevím. Tady je generátor, super. Tak sedni na to, dobí si to. Tak, jdeme dál. Už nám zbývá... Už jsme v cílové rovince totiž. Tak, tady máme ty... Tady je baňka. Tady jsou neozdobený. Honem, honem, mravenečku, dozdob to, ať to máme kompletní. To bude vypadat moc pěkně. Už jenom totiž zbývá kolik? Už jenom 7, nebo tak nějak, 7 baněk. Generátor, výborně. Sedni na něj. Tak. Super, super. To je komár. Zatím teď nepotřebujeme za komárem. No, my teď potřebujeme dozdobit poslední baňky, ale to už je, dámy a pánové, kluci a holky, to už je neuvěřitelný, protože my už jsme skoro v cíli. Fakt divný pocit. My to skoro hotový. Už jenom 4 ozdoby, 3. Už jenom 3 ozdoby, to je divný. Pozor, 2. Už jenom 2 ozdoby, my se dostáváme do cíle. 1. A tady, co to je? To je poslední ozdoba. Dámy a pánové, kluci a holky, tohle je poslední ozdoba. Dívejte se. Jupí. A teď už stačí jen pověsit vánoční hvězdu. Tak jdeme na to. A rozsvítíme vánoční stromeček. Pojďme, pojďme počítat, pojďte spočítat se mnou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hurá! Paráda! Jupí! Zvládli jsme to, hurá! Tak to je pro... dnešní návod a let's play úplně všechno, rozsvítili jsme vánoční stromeček a to je úplně ideální, protože dneska se rozsvěcují na první adventní neděli všechny vánoční stromečky tady u nás v České republice, to je perfektní, takže určitě dejte like a odběr hlavně pro více videí za to, že jste mě poděkovali za tento návod. A to je ode mě všechno, já se na vás budu těšit u adventního kalendáře nebo dalšího videa a to je ode mě všechno, já se s váma loučím. A český vidlák vás zdraví, mějte se krásně a ahoj!